Martini, běž pryč, a tady něco teďka dělám. Ne. Běž. Tak bys to... No, rozbrať se. Vítejte u dalšího dílu této zbytečné hry, na kterou vůbec nemáte důvod se dívat, zvlášť když to hrajeme my 4. Nechápu, co tady děláte, ale doufám, že si to užijete. Jo, takže dneska tu máme zase Petra a Edu a mě jako Tomáše, ale tentokrát tady není Niklas, ale Dan. Jej. Může být všichni spokojení. Ahoj. Hned je to teplejc. Tak jo, co budeme dělat? Máme tě rádi. Tak dneska bychom mohli něco těžit, ne? Minule se to trošku faililo. Jo, já bych šel na nějaký dungeony nebo tak, víš, jak to Hej, nalevo je druhý biom. Já tam jdu, protože tam byl docela hodně surovin. Jo. Takže budeme týmy nebo? Ne, dohromady. Vyser. Já to jsem... Tak tam jako, hádeme ty vole. tak jako všichni někam nebo všichni Ne, každý... někam jinam? To je jedno. Tak počkej, tak teď se jde těžit, no, tak všichni jdou do dolu. Kurva. Já jdu pro dřevo, to je jediný, co umím. Tak jo. Jděte kam teda se jde těžit ty vole. Do dolu ty... Ne, To něco je to proti. je. Pozdě už Tak. nejsou. Já bych šel do té zimy, jako tam je tam jeskyně kráva, má jako to docela hodně jako. To je jedno, budeme číst pod barákem, to je jednoduše, aspoň na nás nebude to. Tak jdu zvenku. No ne, asi. Dobře. Tak jo, tak já jdu dolů, teda tam mám. Tepse, popsi. Já. Au. Já, pozor, nespadni dolů. Chcípneš, dobrý. Logicky. Nelogický, opický. Tak, Má někdo to vče? Jsem si je zase nevzal jako obvykle. já mám 16 galů, takže já můžu dělat. Jo, budu moc vždycky. Ty vole, já to gilu mám. Máš dřevo? Ne. To je v prdeli, já nemám. mám přeskoč. Já mám 4 dřeva, jak skoč dolů. Mám 4. Tak, do čičky, tak, Lol. a tady máš 11. Ne, no tak hodit. Já mám spoustu dřeva i torček mám pár. Já Nice. budu těšit, že se podívám na ten web, já bych si Ten vzal, spawn by mohl někdo se dělat, aby se průmysl mohli teď dířil, protože to moc tak aby jsme udělali tu postel. Teda abych si udělal postel. Ne všichni, když se vespítat s tebou. Ne, na to, že jsem holka, vole, nemusí se mnou spát. Hovado. Ne! Dobrý, jste mrtvej. Nejsi Sám žiješ, to co byl, kecáš. ale jsi zabil. A musíš jakoby Jo, já přeskákat. mám to. No víš, že to víš. Jo, mám rubín. Na to jsem zapomněl. No co? Ubí nádoby. Já jsem teďka... No, ty vole na sesi. Akorát jsem teďka Pomoc. zahrali to. Skeletoni. Asi bojím. I'm scared. Že nikdo nehrází do toho mlátí. A nevím, kdo to je. Bude Petr nebo jede? Co já? Že se žít. Ty ne. Jsem mrtvej. Hustý, hochu, tak jsem se chytl, vole, toho lana. Kurva, tady je fakt hodně. Proti skeletonům. Myslím, že jdem na druhou stranu. Já Ten jdu deštník. nahoru, já lovím ty šestky a... Začíná Jo. nás. Počkej, tady je to si, tady je tunguska, nebo něco tak vypadá na tungustku. Pokud tam vyskočím nějak. Konečně aspoň natěžte Ty vole, já něco budu lovit pauči normálně. a udělejte envilku, protože fakt by byla potřeba jako Tak nějaký díl. jo vlastně Envilka a budem potřebovat asi železo, co? Tady je lid, tady není železo, ale lid. Aha. To nesnáším, Proč? protože to je strašně hnusný. No, já bych to asi viděl, že byste mohli nějaký... Na strašný Cože? Ale že byste mohli to crafting nechat na mě, protože mě tady toto kutání až nebaví. dám ty Fajn. tak to bude větší brdo. Tady nemáme stejně žádný věci, vole. Co?
Pochu, našel jsem něco, asi to bude dobrá věc. A co to je ta dobrá věc? Jo, led. Led. Led, nevím jak to jistuje. Lead je nahrazený na železa. Jo, tak líp, no, to jako. Ty jsi na to ptal. Tak. No nic. Chceš po nic? Ty vole, zlato. No tak těž. Ne, vole. Našel jsem safír, vole. Pochu, našel jsem Crimson. Taková ta červená. Jo, vím, co to je, no. Jo, Asi 3, ale nevím, nemám na to krumpáč. No tak to je jasný. Já našel safír, hoši. já můžu mít otázku. Ne. A co to je to o Tungusten ore, vole, jako. To je tunguska prostě, to je druh... Železo. to je prostě prvek. To je prvek. Ametist, jo? Ty vole, ale na mě spadl shooter. Hej Petře, zítra máme přírodopis, tak se můžeš zeptat. Jo. Jo, pane učiteli, já jsem včera teráriu. Co to je Tungusten? To pas. My jsme to sluchal teď. Pane učiteli, já jsem byl včera na základě, co je to šlo? No tak. Vy tam vole máte kopr, idioti. To bude ten safír nebo ne? Jo, dá se tím barvit světelný meč. Mám dojem. A můžu si potom z toho dělat tu stavku. A já už byl šťastný, že jsem našel něco dobrýho. Pro čaroděje. To můžeš aj z robinu, z topazu a z každé klíče. Už mám kámen, to je důležitá věc, ne? Jo, celkem jo. Já už mám přes 500 kamene. Našel jsem A ten to... kamen používám na to, abych se dostal někam jinam. ne Je asi. pavučina. Našel jsem Anvil Statue. Nevím, Dobrý. čemu to je, ale... Na hovno. Skolit oru? Bože. Já nikdy nevěděl, na co jsou ty statue. Jej, golden chest, golden chest. Vím, že Double jump. To se bude hodit. Ještě se si neumět skákat. Naučit skákat. Ne. A sakra. Tak bych to nabral. Našel jsem to teď v golden chestce. Edo? Hele, když skáčeš tady, tak se mění pozadí, hustý. Jo, že? Brutální. Cože co? No, Co zdržel? Já už nemám torečky. 70. Super, já potřebuji točky, víš, udle. Počkej, tady máš točky, kurva, jak se to hází? Tečkem. Prostě chytneš v inventářu a hodíš to. A nebo. Piraňánu snad. Uj. Ale na hru Piranha je dobrý horor. Honor. Honor. To je Medal to of taky Honor. vypadá, víš. Medal of Honor. Když mi lepší krumpáč a bylo by to ještě lepší, jako. Jo no, už mám zase další stungusku. Tímko. Já mám úplně strašně moc a ty kalíby, já našel úplně velké ložiska. Víš, tak hoď mi to dřevo. A proč mi to dělá? Edo. Jak tečkem. Jakoby dej Jaká- escape, chytni to dřevo a... Jo, jaká byla ta druhá možnost? Tečko. To. Tečko? To. To je jako Tomáš. Jako i kakat. Jo to? Aha, to. Jo, teda já to mám na tečku. Jo, taky no. To jste viděl, jsem si. A tady máš Jo. podíl, 14. Jo, něco lepšího. Co je? Houbíšku. Na. Ty,
Máš houbičku, ty Ne, mě zabije skeleton. Ne, guys, help. Kurva. No já Tak tam nedělej nic s tím Edovým, prostě tam nahraj to tvoje. No. Tak já už to mám sestříhaný, že? Tak Aha. Tak to bude vypadat divně, vlastně. nebude. To prostě v prvním díle. Prostě v prvním díle to bude ze dvou. Tak v prvním díle to bude ze dvou pohledů a v tím druhém prostě už to nebude. Ale Petře, ty si jako pěkně vozíš prdel, jo? Tak za to si tady vemu to srdíčko. Hoši. jak se potom mám dostat zpátky nahoru? Hoši, taky jsem vám spawnul v inventáři taková ta karot, ta mrkev. Ne? To jsi možná ty načitoval? Ne, já to nemám načítlovaný. Mně se to Ne, takové nemám. Mně se to spawnulo. Jako párkrát se mi stalo, že když jsem spawnul a připojil se na server, tak se mi objevily prostě věci, jo. A to prostě máš, že klikneš a objeví se ti... Tak je možný, že už tam někdo byl na tým serveru se stejným jménem jak ty. To je blbost. Tam jde většinou vždycky pověření a heslo. Aha. Tak to nevím. IPčko. Tak jo, asi spadnu na zem, Já to nemůžu vylitovat, když on tam je. tu jít nahoru. Tak jo, já jako holka budu mít prostě petár. Máš to zaplý, ježíš. Já mám blušavýho králička. No to jako nevím, kde máš ovladač. Ty prdeli. Chcete vidět mýho králička. Ne, dobrý. Já se bez toho uspokojím. No, asi. Spokojíš. Fuj. Můžu. Co to je ten tungsten, vole? No nevím, ty jsi tady mistr Angličan, tak. Ale já myslím jako na co to je. Ale nevím, co to znamená. Já vole. taky ne. Tak jako jasný, že ne? Kopr, ježíš. Jo, golden čistka. Já už jsem pěkně hluboko, já už tady vidím lávu. Už se fuk dostanu do pekla. Jej, to jsem si vždycky přál. Hej, já mám taky klouto v petli. Super, já už můžu. Jo. Double jump. Počkej. Hovno v koši. Co potřebuješ? Tebe. Tak přijď. Edo, nespadni. Snažím se. Já si tu golden čistku vezmu. Kde se vidí. Tak to vytěžím bombasticky. Dobré. No mi trošku nedošlo. Ne, blbej netopír. Dechy, daj bič. Jo, já tady mám teďka ice. Ice, pingvy. Hele, bacha, jde tam za vámi nějaký... What the fuck? Nějaký ledový, ten slime tam za váma jde, nebo co? Nebo se tady snaží. Já už jsem v peklu. To za mnou. No dolů. Já už jsem v peklu. Někdo má ozvěnou, guys. Ty vole, ne. Konečně jsi dostal domů. Jo, Teď už jsem v se peklu, dostal. no už jsem doma. Já mám zrcadlo. Edo, když tak vem ten zlaťák, jo, co jsem tam vcíkl. Až to... Ne, to Já jsem udělal lepší mečku než ty. Shit. Já mám 14 zlata. Kdybych si udělal hook? Já mám lepší průmpa, tak Hej, mám 20 topos, mám si z toho udělat hook? Jo, to je nepotřeba. Tak jo. Ej, kdo... Co to kurva je ice storage, vole? No, ice storage máš storage Dívej, v letový biom. Hele, guys, bude tady někdo černokněžník, jako čaroděj. Hej, já můžu být čaroděj, mě to baví celkem. Já bych to i zkusil, ale nevím, jak Jo, se to to dělá. Ta magie je dobrá. Řekl, že bychom si mohli udělat jako profese, že jeden by byl meč, druhý Na čaroděj. defense. Je. Takže střelec. A já Jo. už Tak já budu magič. Něco mi takový ty zbraně, jaké mega Tak to jsi šáky, střelec. Ale i tak, jako to je blbý si asi to rozdělat, jako co když si každý bude chtít musí vyzkoušet, tak No, ne, asi, taky pravda. A Sword, věc, Metis. tu puste mečem, to je krásně, a pojď. Bombastický. Nemá někdo na půjčení tungusku, já jí mám málo v celku. Na krumpáč.
Já mám 21. Tak mi pár půjč. Co? Já jsem vedle Co? tebe. Aha jo, takhle. Ne, jsi. Dík. Máš to. Vrátím Tak ti už ty. zbytek. Co? Cungusky není Ale já co? nemám ponět, že se mám vykraftit, protože nemůžu vykraftit ani hovno. Hej, já furt nemůžu mít ten krumpáč ten Tungusky, co to je? Jak to? Nevím. Tak kolik potřebuješ? Já mám 28. A nechceš golden pickaxe? Já můžu dát golden pickaxe. Tak jo, tak mi to udělej. Já mám Nebo gold lead? pickaxe, ty vole. Chceš lead pickaxe nebo golden pickaxe? Tady je lepší. Tak golden je lepší. No tak mi dej goldák. Golden... Jo, dobrý. že můžeš těžit dobrý věci. Jo. Máš to? Jo, mám. Píš mi jeden, ne? Píš mi bratranc. Já jsem to budu ukažit. Proč se mi to tak seká? Vole? Já Hej, jsem tam. no já si právě jsem 3krát zabil jednu a tu stejnou rybu. Ne, Ano. asi. What the fuck? Co to je? Červík, vole. Aha, pěkný. Pěkný ty Ne, šmejde. já jdu do zimního biomu, ale mi to lepší jako. Ano, jsem mu. Jo, jo. Ahoj. Já Ano, si ty. udělám asi to, Branko. Doufám si to. Tyhle, proč se zavili ty dvě, ne? Sorry, já No ne, asi. No nic, tak jdu dál těžit. Já tak, ale do jiného biomu. Edo, chceš Branko? Dřevěný. Dřevěný. Hej jo, já asi budu víc fightit, vole, než to. Dík. Mohl bych ti udělat i zbraň, ale... Tak neboj. Ještě Ale bude. tak je Ne, počkej, já ti udělám lead. Broadsword má 11 melee damage. Ne, bro, sport fakt ne, ty vole, to je... Broadsword je super. Shortsword je na hovno. Jo, bro, sport, jo, já to takhle. Víš to, Edo? Co? Ten sword za 11 melee damage. Kolik 11? No. Jo. Lepší než nic, děkuju. Musíš mi děkovat. Já se lepší, Nikdo nedělá. To nevadí. To vadí. Hele. Co jsem chtěl říct, už nevím. Nevadí. No, já si. Kový zlato. Já si ho mu dávat nebudu, protože bych to jako. No to vypadá, tak jako, takže to je... Lámu drž. Já říkám, to opravdu za ním by vody. Hej, Edo, viděl jsi už další díl Hra o trůny? Ne, ještě ne. Kokosy na ledu. To je škoda. A dneska se budu dělat. Je to dobrý mít takový double jump. Ne. Já se na to vykašlu. Tak já půjdu za tebou, je to jedno. A ty musíš vlastně za tebou. Hele, hrobeček. Hele, dáš ti hrobeček. Hele, penízky hrobečku. Ten prostě bude a to mě jako hrobičku, takže... To je naším hraním. To je To je, mamo. Co to je, mám Jako- to je. A jako máme to celý sníh, co to je? To vypadá jak rukavice. A je to nějaký slime. Jo, to je slime. Slim. A když tě trefí tou, když se ti vlastně dotkne, tak tě zmrazně. Ochu, já mám tři bombičky, to můžu využít na těžení. Já mám taky 3 bombičky, no. Mám Kurva. 7. Jsem nechtěl jít I do zahodit. bamby. Proto
hnusné, ale je to pěkné. Já se topím, kurva. Ho vykáme. A tak to jsem zvládl tak, ty málem jsem se utopil. Mám rád tyčku, jo. To řeknu mamince, jo. Co? Že jsi málem utopil. Zase jsou otevřený dveře a nás tady přemnožil králici v Já to baráku. nebyl. Zabij to a mám Nebo jo? Aspoň bude co jíst. Asi už jsem to našel. Jde do výkrát ty Proč mi králíky. to nebere peníze? Aha, to je... Taky se mi to teďka pěkně laglo, jsem byl jsem velkou a utíkala dál. Jako já rozbiju 3 bloky a prostě ukázal se mi ty itemy až jako za vteřinu. Asi to bude mým pomalým internetem. Nejspíš. Ne, Pak zase pobere rychle. internet. Ale... A nebo to spíš dělá toho hamači, bych spíš řekl. Taky možný. Takže příště Game Ranger. To bylo dobrý, ne? Jako jinak server založit nejde, nebo jak? Jde. A jakože založit jde, ale nespojíš se jinak. Jinak si s nikým nespojíš, protože... Protože grupní sex. Ne, takže bychom se třeba všichni uniklo sešli, že? To by se Jo, taky šlo. přes Lanko by to šlo, ale tak... Já nevím. Mě chce zabít červík. Tak vy, No, vy někde strašně daleko. Hele, jako vidím to tak, že já tady jediný nemám notebook, ale... No, k tobě nepůjdem. No, a tady málo byste, takže... Taky grupáč od tebe. No tak vezmeš kontrol na ramena, monitor, si vezmi to. No jasný. Jo, a kam půjdem? Tam Malášovi, vole. Ale, já jsem si prokopal k Peťánku. Nebo on se To nechci. No, to zapomeň. To zapomeň. To jdeme 154 bloků. Já Tak se kdo spojím je? s Peťánkem, jo. Zdar, počkej, tam jsou pořád. To jsou velký. Ale Já tak tam pojď si sem. hodím bombičku, jo. Puc, zasouhni. O, dobrý. Co? Puc, třetí je mrtvý. Vyraz. Co to bylo? Zabil jsem asi 8 zombíků, ty a pak mi tady zadělá zase na očičko. Ne, na to zapomeň. Ne, ty na to zapomněl. Hvězda. A co jsou vůbec ty hvězdy, ty vole? No, na mano. Z mano. z 5 nebo z 10? Ze 2. Modrou? Ze 2? Ne, z 5, já nevím. 5, vole. Já nevím. Já nejdu za tebou, jo, Zdar. Myslím, že z 5, vole. Super, ale já jsem se teďka potápil. Neudu se, no. A to, Počkej, budem. Vole, dej si co to dole a těšíš, vole to. a co asi dělám? Já to jinak ani nemám. Bereš mě. Co to je, co trole? To je out. To je kontrol. Ale když těšíme oba dva. Hej, tam je to Česka na kej, na klíč. Kde? Hej, mým směrem jako peme a trošku dolů. Řekl bych tak, Všichni. no. Počkat. Já nedokážu rozlišit, jestli je to západ nebo... Z čeho se dělají šípy? A už to tady mám. Jo, Tady pode mnou teď je. Mobila. jo, super. Ale počkat. To je na klíč. Vodní, ale to, ten klíč jsem nikdy nenašel. vole. Jo, taky, no. Já jsem nikdy snad tady ty klíče Já jsem nenašel. to zdilutoval. Počkej, jak víš, je to na klíč? To Já poznal. jsem to zdilutoval. Ne, to nemusíš poznat. Nemusí to být na klíč. Ne? Myslím, že tohle ani není na klíč. Ale ne, jo, když je to na klíč, tak tam je kdyby takový ten... Když tak není to na klíč a už to někdo odemčel, myslím, že No. to je to. Jo, já jsem to dobře dilutoval. Danej, pojď sem, pojď za nomádem, kuta dolů. Počkej, já dám to. Pavučinu. Ty Spidermana. Spider-Man, Počkej, Petře. Spider-Man. Dobrý.
Můžem kopat. Kokota, Spider-Man. Spider-Pepř. Spider-Web. Tak jo, jdem těžiště P3. Padem všichni do lávy. To bude prdel. Nespadem. A? A víc bude prdel? Jo, to je prdel. To je poučený. To je poučený. Což nazvím nějaký pedofil nebo co? Co? Že... No. Oh my god, hej. Zabij ho! Dobrý. Tak. Je tam ještě nějaká skýna. To vlevo. To bylo další hajzlu. To je dobrý. To zabijem. Nebo on nás, že? Nebo? Taky možný. Jde. Ty se jdeš? Pořád u baráku. Tady... Ty vole, zabijí miliony zombíků, vole. On je Velký kde tady? Ona je noc, ne? Je noc? Drži budu. Je no. Začíná noc, držubu! Ochu, já si udělám to... Fišpole, myslím. Petišpole nebo co? Fišpole. Jo, vím co myslíš, udíci. Budu Rybařit. budu hantit to síčkou wormy, vole, a budu to rybařit. Kolikrát tam můžeš najít i bedny, vole, kterých jsou věci. Nice. Hoši, chcete tam hodit bombu? Jo, dělej to tam. Ne, ty kokot. Běží PvPčko je vyplý, ne? Já vím, hoď tam další, pokud máš. To bude kabulkární. Když nemám rád, když jsem bezprostý. Ne, vůbec. Zámu drž. Co to bylo dneska? To dneska asi nezapamatuju. O tom zavřu asi. Ty vole. Co děláš? Jsem si překlikl. No jasný. Já už chci se zabít. Jo, můžeme, to je super. Ty to. Skurvený oko. Pejsky. Ale došly mi točky. No, mě ještě ne, očividně. Kolik jich mám? A 26, aha. Ne. Vrous, worm a zuple. Tak už těžte. A to se na to nedívej. Jo, jasně. Já bych se potřeboval nějak dostat na vrch. Tak si udělej ty, ne? Mám 3 lakvary a zrcadlo. Na portál. Nepotřebuju. Hej kámo, tak si udělej platformy. Nevedu. Ne, pojď dolů, tady je peklo. Tam zombík, teda skeleton. Ty zabij skeleton. Vůbec nevidím, ale je to zábavný. Hej, tak to dá si. Hej, nemáš zaprej internet? Seka jak si. Pojď dolů, sakra. Hej, ne, nechoď tam, tam, ty těžké jak svině, či zabiju netka. Ale hobby, já už tam byl. Hobby ne. What the fuck? Prostě oko vyletělo domů přes zavřené dveře, vole. Hele, peklo. Démon. Tak. Jdem. Moci démonů. Ne, moci démonů. Jdem. Hellfire Ire. Ahoj Edo. Hej. Takže my se s vámi loučíme, i když předpokládám, že nakonec jste nikdo z vás nedošli. Budeme rádi, když nám pod videem zanecháte like, nějaký ten koment, jak jsme úplně vypatlaní, a zhlédnutí našeho videa. Ahoj! Čau. Ahoj. Ahoj.